Discord.cz a dneska si založíme nový safe, protože tam ten se mi vymazal. Nevím, co si dáme za mapu. Nevím. Tak asi tady ten, sosnovku. Tak se jmenuji jinak. To je moje postavička. Černá kosa. Autodrive si vypneme. Doufám, že fakt za to nedostanu copyright. To jsou jinak moje mody. Manitou, to je nejlepší. To je modifikace, snad to nemůžu. Já jsem tady tu farmu na tady tom slotě, akorát jsem si tam založil novou. A nebo si můžeme ukázat moje první. Tady to je úplně můj první server, kde jsem jel snad. Vybrat vše. Akorát autodrive. Musím to přerušit. Už je tady najdu. No, nic. Necháme to tam. Teď si chvilku počkáme, než se to načte. A nevím. Pište dolů do popisu, dole v popisku budete mít taky věci. Ale pište do komentářů, co chcete za další mapu. Kdybychom si dali nějaký ten nový ten slot a dolů do komentu pište, jakou mapu byste chtěli, já vám dám nabídku. Dole v popisku budete mít nabídku z mojich map, co já mám stažené. Nebo dám to do komentu. Načteme, kolik mám? Zjistil jsem, že F2 se dávají FPSka. Já to mám převindované na Alt-Gr. Ale to se nastavení musí změnit. Jestli chcete, tak dávám tutoriál. A můj rozpis, jak budu dávat videa. Rozpis, jak budu dávat videa, je každý den, kromě soboty, neděle. Budu dávat 2 videa za jeden den. Takže pondělí 2 videa, úterý 2 videa, středa 2 videa, čtvrtek 2 videa, pátek 2 videa. Je, už se to našetlo. A takhle budem... Je, moje staré světy. Takhle to mi vypadalo. Když se podíváte, tak já tady nemám kompletně nic koupené. Tu je pronajaté položky. Pronajaté položky. A co jsem si viděl, tak jsem si koupil jenom tady tohle. No. To je z toho, co jsem dostal ze začátku. Takže. Tady si to... Jo, tady jsem... Jo. Je to ten můj první svět. Je to pravda. Jo, funguje to a je to převindování. 14 FPS. To já jsem na to budu náročit. Jinak mám Pomp, Lenovo, Legion, myš Logitech M235 dole v popisku. Co ještě? Mikrofon. Co je v počítaču, ten nemám externí. Ještě mi zatím nepřišel. Nezajít toho pejska. Do Giro.
jmenuje jinak dobu. Nevím, proč to bude. Jinak jsme měli docela slušnou dobu. Tady mám kurata. Kurata. Kury. Vajíčka. Perko. Potřebuji mě... No. Vlastně skýpem. Pšenice. Dávaj vajíčka. To se hodí. Na prodej. Tady mám balíky. To je taky moc. Jinak už to tady orám. Je to vypůjčené, jo, lidi, takže to není můj... Jakože se tam... Aha. Můžu vynačit. Valorant. Jestli chcete nějakou další hru, klidně pište do hry, do komentů. Vajíčko. Bláho, to má světla víc. Já tady otáčím kůry. A nevím jak vy, pokud to pravíte. Ten Discord v minulém díle, co jsem říkal, furt platí. Takže když chcete se zahrát, klidně mi tam napište. A můžeme klidně zahrát. Že mají vládu. Takže přizvedají nějaké kamoše, které se taky to vezmí. Ale já si koupím tady tohle. To je jinak taky mimochodem mody. To mám kulaté, jo. No tak už. Máš nedostatek peněz. Co já s tím udělám? Alt, Ctr, Alt, nula. Co se stalo? Mám milion. Wow. Takže koupíme to. To je autoloading. Musíme to vyslovit. Jsem měl s tím problém. A nevím, jestli já radši to stunem, kdyby mě náhodou nešlo slyšet. To už se mi stalo v jednom videu. Samozřejmě jsem ho hnedka vymazal. Protože to nemělo, tam byl slyšet jenom ten. Tak. Doufám, že už mě jde slyšet. Tak, že to odvezem. Má ruky samozřejmě. No, super. A to se nic neděje. Co? Co? Co to bylo? Kapete to, lidi. No, já jsem něco udělal, vůbec nevím co, ale... Co? What? Co se to udělal, pane? To vážně. Jako to je v pohodě, že what the fuck? What the fuck? Pokud víte lidi, co to je, tak mi to napište do komentů. Co bláho. Ještě se tady dozvím nějaké věci, které já ani nechci. A teď nevím, jak se teda dostanu, když nemám ten mod. To je.
Letos. Doufám, že nedostanu copyright, ale tak za tohle ne, ne. What? Cedric. Já tady mám klasické věci, ale... Jestli víte, co to je, napište to dolů do komentů. Už natačím. Docela dlouho, do 15 minut. Přesně nevím, kolik to je. A jestli fakt víte, co to je, pište do komentů. Protože mě to fakt zaujalo. Jako. A nevím, jak to je asi ten... To je asi na ty FPS, kaj. Protože normálně dneska jsem hrál, natačil díl. A normálně to tam jakože fungovalo, protože jsem se tam malom se vrátil. A zmačknul jsem to nechtěc. Ale to fakt mě zajímalo. To fakt bylo zajímavé. Převratíme ho. A ty FPS tam. Kamo, ale tady tohle? Pokud víte, co to je. Jestli chcete tady s tímhle díl, napište dolů do komentů, já s tím zkusím dělat díl. A nebo tady tohle. Co bude říct? Přestala nikdo dělat. Jak je to možné? No. A ono mi to hodí na ula. Chápete to? A když to mě... Já jenom nechci nic pokoušet. Zkusím dojítku. Tady píše, jak mám rozhled světla, ne? No, ale vypneme to. Si dělá čím. Počkej, tady bylo nějaké ovládání. Pokud chcete, aby se... Stejně bych si to zjistil, ale pokud chcete, aby jsem vám řekl, co to je, tak napište dolů do komentářů. Ještě jedna minuta a budu končit. Protože já nevím proč je, ale mi YouTube nedovolí víc jak 15 minut natočit. To hned. Tak pokud víte proč, tak mi to napište sem dolů nebo do komentářů. Co dělá to všechno? Hej, možná vím, co jsem udělal. Já jsem se zahrabal. Já bych mu tady to měl. Ne. No tak to nemám žádný výkon, ale to je štěrka. 32 sekund. No tak nic lidí. Dneska už to bude pro dnešek. Vlastně nechám blázen. No, tak dneska pro dnešek to stejně už nestihnem. Vzíte balíky. Vlastně já trochu můžu být přezdíl, protože já to mám nastavené na 14 minut. A ještě minutu si dám. A ještě chvilku zajdu ty balíky tam dát. Já už nebudu určitě rozhodně dělat to, co jsem dělal. To mě dost zarazí. Teď se tady převrátím zase, aby se nemohli. Určitě na mojím kanále vychází i videa mobilní hry. Prosím vás, pište mi, jestli chcete zahrát nějakou mobilní hru. Tak jo, akorát mi nedávejte plus placenou. Protože já to nemusím. Jako jo, mám tam pár, ale to mám přes internet. Třeba Minecraft, to jsem si stáhnul přes internet. Já nevím. Pustíme, co to udělá, když tak to natočí. Tohle se sbírá balíky. To je netka.
Tak jo, ale já už bych pro dnes se končil, takže čau a uvidíme se u dalšího.